Praha má nový přívoz Vyšehrad. Vltavské břehy bude na tomto přívozu spojovat loď Šemík. 28. října zde skončil provoz sezónního přívozu P5 a my jsme se vlastně snažili zareagovat na poptávku tedy k Pražanů, kteří požadovali nebo přáli si přívoz celoročně. Nový přívoz ale už nebude spadat do pražské integrované dopravy a cestující si tak budou muset za něj zaplatit. Cena přívozu bude 30 korun, děti a seniori zaplatí 20 korun. Převozní loď Šemík má oproti původní lodi kapacitu 40 osob. Zároveň nový přívoz Vyšehrad bude o jednu zastávku kratší, s tím, že budou zde pouze tři zastávky, a to Císařská Louka, Vítoň a náplavka Smíchov. To, že nový přívoz bude brázdit Vltavu i přes zimu, si pochvalují i cestující. To, že nemusím z Císařské Louky chodit na lihovar pěšky, je strašně příjemný, takže já to vítám strašně moc. Vltava nezamrzá díky vltavské kaskádě, takže i když tu máme 20 pod nulou, tak tady Vltava nezamrzne. Ale i kdyby to byla slabá vrstvička ledu, tak to plavidlo je dostatečně pevné. Je tam 4 mm plech, takže tam by nemělo dojít ke zničení obšívky a ke zničení plavidla. Přívoz Vyšehrad bude v provozu každý den, a to včetně víkendů a svátků. Lukáš Kubát, Televize Praha.